Je tady pan Odvárka, je v plný síle, taky pojedete na dovolenou? Já pít tenisový turnaj pojedu. No tenisový, já se ptám, jestli pojedete na dovolenou. Tak, prosím vás. Policistům na Písecku ujížděl a utíkal řidič Audi, služební pes ho vypátral v řece Blanici. No tak je to zvláštní, oni ho hledali na silnici, on už byl dávno v řece. Příjezdy se hlásí obstruze, jinak budete bez stravy. Děkujeme za pochopení, to jsou takový buzerační letáky, který se všude možně opakují, v létě jich bude hodně. Mačkejte šipku nahoru, jedete-li nahoru, to je ve výtahu. Kde to je často nejasný? A párkrát jsem jel s několika lidma nahoru i dolů a pak už jsme nevěděli, kam kdo jel. Učitelka se na školním výletě opila tak, že jí musela odvést záchranka. No, byla vynervovaná z dětí, no. Napiš mi něco hezkého, mám tě rád. Dneska hodně prdím po tom zelí. Tak to by bylo všechno.